vám ukážu něco, co jsem minulý pondělí oznamoval na jednom veletrhu poblíž Londýna, jmenoval se Sustainable Skies, takže poměrně podobně. A teďka vám uděláme ještě takovou jako druhou premiéru tohoto našeho oznámení. My jsme minulý pondělí otevřeli na další investiční kolo naší firmy. Už máme zainvestováno do vývoje Zury 3 miliony euro a teďka jsme otevřeli jakoby další nový investiční kolo. Takže teďka jste, řekněme, druzí na světě, kteří to takhle ode mě osobně mají představený. Tak, ta naše vize je, že správný letadlo s komovým startem může létat odkudkoliv, kamkoliv. Z kraje malého města, přistát na nějaký ostrov, opravdu eliminovat zbyteční jízdy a zbyteční čekání. Další věc je tichost takového letadla, zvlášť v porovnání s helikoptérou. Budou tyhle ty nový letadla, které jsou primárně poháněny elektrickými motorama, 100krát tišší. A o čem budu dneska povídat nejvíc, je nějaký footprint CO2. Tak, toto je letadlo. Teďka vidíte, že všech těch 8 vrtulí vlastně mění svoji pozici mezi tou vertikální a horizontální. To je ten způsob, jak vlastně tohleto letadlo dokáže vzlétnout jako helikoptéra. Měl by uletět 700 km rychlostí až 350 km v hodině. Primárně nás zajímá transport lidí, pasažérů. Letadlo je malé pro jediného pilota a 4 pasažéry. Ale dá se použít i jako cargo na nějakou velmi rychlou přepravu zboží, například jako lékařského vybavení a tak. Prostě něco, co je vesměs jako drahý a potřebuje se dostat rychle do cílové destinace. A třetí zamýšlený použití je Medivac nebo Search and Rescue verze. A jinak nejsou to 3 různý letadla. Je to samé letadlo, ale 3 způsoby použití a liší se tím vybavením interiéru. V tomto případě je tam třeba místo pro ležícího pacienta a zdravotnický personál. Jsme ve stavu, kdy máme velký letový demonstrátor, se kterým už proběhlo několik testů právě toho vzletu a přistání v vertikálním módu. A třeba nalevo fotka je z podzimu, kdy jsme testovali takzvanou tu tranzici, ten přechodový režim mezi tím vertikálním a horizontálním letem, což je ta, řekněme, technicky nejsložitější věc. To letadlo má velký dolet. Já tohleto nebudu vysvětlovat detailně, ale řeknu tu klíčovou informaci. Je to hybrid. Samozřejmě, když se bavíme o nějaké udržitelnosti, tak vždycky jako se říká jako elektromobilita, je to super. Ale bohužel to, co funguje na Zemi, kdy vlastně elektromobil je skutečně jako nejlepší řešení té přepravy po silnici, tak ono to nefunguje ve vzduchu. Protože když potřebujete zvednout baterku, která má vyšší stovky kilogramů, nebo klidně i tunu pro takhle velké letadlo, tak máte problém. V tom letectví ještě následujících 30, 40, 50 let bude správný řešení hybrid. To znamená, ta baterka tam je, ale zároveň je tam ještě turbogenerátor, který vlastně generuje elektřinu po dobu celého toho letu. A ten turbogenerátor je poháněný právě, říká se tomu Sustainable Aviation Fuel, můžeme přeložit jako udržitelné letecké palivo. A to jsou vesměs biopaliva nebo syntetické paliva. A ty nám právě umožňují to, aby jsme vlastně do té hmotnosti, která by mohla být baterií, měli daleko víc elektřiny, těch jako kilowatthodin. Tak, a jaký to má emise? Tohle je vyjádřeno v jednotkách jako gramy CO2 ekvivalentů na pasažéro kilometr. A možná pro někoho jako může být překvapivý, že Zury právě s tím Sustainable Aviation Fuel je vlastně takhle malý, že to je zhruba na úrovni elektrického vozu a podstatně nižší než vlastně ten podobný princip letadla s kolmým startem, poháněný plně elektricky. O to zní jako divně. Proč by jako hybrid měl být výhodnější nebo méně emisní než něco, co je plně na baterky? Ale jakmile se nad tím trošku zamyslíte, tak ty důvody dávají velký smysl. Hlavní věc je právě to letecké udržitelné palivo.
Světové ekonomické fórum nedávno vydalo metodiku, která tohle docela dobře pokrývá. Mimochodem všechny tyhle ty věci, které prezentuju, si můžete proklikat. My jsme tu prezentaci zveřejnili, včetně veškerých zdrojů a metodik. Ale ve zkratce, ta kilowatthodina, kterou vygenerujete z toho turbogenerátoru, má daleko nižší emise než vlastně to, co máme tady v zásuvce. Protože to, co nám jako proudí ta elektřina jako ze zásuvky, tak zatím jsou skrytý všechny ty elektrárny, ať už ty, které tady máme v sále rádi, to znamená soláry a větrníky, tak i všechny ty uhelné a plynové elektrárny. Celý ten energetický mix na úrovni Evropské unie, ten aktuální průměr, je zhruba 2krát horší než to, co my jsme schopní udělat z toho turbogenerátoru. Další důvod jsou ty baterky samotné. Ono zase to nevypadá, ono za letu skutečně, když jede elektromobil nebo letí elektroletadlo, žádné emise nenastávají. Ale tím, že je tam prostě tuna baterek, tak ty baterky někde vznikly, někde byly vyrobený, přepravený, ve finále toho jejich života budou asi někde recyklovaný a ono tohleto má taky emise. Zase velmi dobrý zdroj, vyjádřil ty emise v nějakých kilogramech CO2 ekvivalentů na kilowatthodinu té baterie. A ten náš jako zase trik nebo jako technická schopnost je v tom, že my v tom letadle máme ty baterky 3krát menší, protože nepotřebujeme, protože většina té elektřiny v našem případě vzniká z turbogenerátoru. Třetí, poslední věc je vlastně delší dolet. Zase tím máme víc energie z turbogenerátoru, můžeme doletět dál, takže 500 km nebo až 700 km v našem případě. Zatímco to ryze elektrické letadlo obdobného typu letí 50 nebo 100 km. A ty baterky mají nějaký omezený počet životních cyklů, ať už je to 500 nebo 1000. A pokud vy na ten jeden životní cyklus baterky uletíte 10krát větší vzdálenost, tak to zase sníží ty emise na ten pasažéro-kilometr radikálně dolů. Tak, tady je jenom vlastně shrnující slide, který říká vzory letadlo s kolmým startem, s dlouhým doletem, 7krát větším, než mají obdobná letadla s elektrickým pohonem a poměrně levný na provoz a nákup. Tak, děkuji moc.